Vítejte u finálového dílu soutěže Hledá se novinář, ve které, jak už název napovídá, hledáme bystré, odvážné a kriticky přemýšlející budoucí novináře. Po pěti kolech máme už jen dva finalisty, Martina a Petru. Glosují opět vaši staří známí, Janek. Tady Janek a tady Kovy. V předchozích čtyřech kolech si soutěžící vyzkoušeli tvorbu reportáží, živý vstup, rozhovor s politikem či političkou a nyní se utkají v posledním kole o titul novináře nebo novinářky. Abychom vám soutěžící přiblížili ještě více, připravili jsme si pro ně záludné otázky. Ráno jsem se probudila a měla jsem takový fakt jako strach, že po nás budete chtít nějaký kvíz nebo něco takového. Takže jsem ještě rychle googlila nějaký informace, abych se úplně nestrapnila. Já přemýšlím, jak se připravovala, že si googlila nějaký základní informace. Víš, kdyby se mě náhodou něco ptali, tak dala jsem do Google odpovědi na základní informace. Bojím se. Ale zároveň jsem natěšila. Dobrý den, ahoj. Asi mám jít tam, že? Chcete po mně nějaký nápad? Tak já si sednu. Dobrý den, ahoj. Žárovka, moc hezká žárovka. Proč se chceš stát novinářem nebo novinářkou? Tak přemýšlel jsem o tom, že budu novinářkou, vyžadovalo by to nějaké změny ohledně mého pohlaví, tak jsem si řekl, že budu novinářem. Protože si myslím, že ta práce dává smysl, protože lidi potom můžou v té společnosti líp žít a můžou ji nějak spolu lépe budovat. Myslím si, že je to něco, co by mi mohlo jít, protože umím docela dobře jednat s lidmi. Kolika letech je možné kandidovat ve volbách do obecního zastupitelstva? Ne, kvíz ne, já jsem říkala, že nechci kvíz. Do místního zastupitelstva jde kandidovat od 18 let. A může se člověk stát i starostou. Nebo starostkou. Kdo je tvůj vzor? Můj nějaký žurnalistický vzor je možná Daniel Stach, nebo třeba Světlana Vitovská, kterou obdivuju za její rozhovory. Asi nemám přímo jeden určitý vzor, přímo jednoho člověka, kterému vzhlížím. Jak zacházet s nepravdivými, tedy dezinformačními příspěvky na sociálních sítích? Mají se mazat, označovat, nechat být? A proč? Myslím si, že je důležitější vysvětlovat, vysvětlovat a vysvětlovat. Co je na tom špatně? Proč je to špatně? Myslíš, že to třeba s tím Trumpem fungovalo? To vysvětlovat? Vysvětlovat. Těžko říct, tam může být všechno z těch možností může být kontraproduktivní. Nevím, kdo o tom má rozhodovat úplně. Mají o tom rozhodovat Facebook a Twitter, což jsou nějaké americké firmy, které nevíme, kdo přesně tam to rozhodnutí dělá, na základě čeho. Jaký je tvůj názor na eutanázii? Vážně? Ne. Tohle je další taková otázka, kterou já řeším docela dlouho, protože jsem chodila na katolickou školu, kde jsme měli etiku a náboženství, takže jsme se tam o tom hodně bavili, ale myslím si, že jsem takový jako zdravý střed a dokážu si v obou pohledech najít něco. Když si představím, že bych v té situaci byl, tak vždycky dojdu jenom k tomu, když nad tím přemýšlím, že prostě nemůžu vědět, dokud bych v té situaci nebyl. Myslím si, že je dobrý umět říct, nemám na něco názor. Nebo nevím. Jako vlastně, to je možná elegantnější občas. Kolik stojí 250 gramů másla, kilo brambor a láhev rumu? Tak máslo stojí tak 52 korun. A samozřejmě na jarmarku SPD je asi za 12,50. No možná za 8. 250 gramů másla, tak to bude takových 35 až 40 korun. Kilo brambor, to nevím, máme domácí. 25 a rum nevím, protože tvrdý alkohol nepiju, ale typuju tak 130 korun. To bude do stovky. No záleží, jaký rum. Dobře. Ale slivovice od Strejdy je zadara. To je pravda. Brambory z zahrádky taky. Kdo by se podle tebe měl stát příštím českým prezidentem? Dobrou kandidátkou na prezidentku by byla Danuše Nerudová z Mendelovy univerzity v Brně.
Já si myslím, že je pravděpodobnější, že aby jsme měli prezidentku, tak se dřív spojíme se Slovenskem a bude Čaputová nám dělat prezidentku, než že zvolíme prezidentku si sami tady. Někdo, kdo umí hezky mluvit a někdo, kdo umí podpořit lidi a dodat lidem to vědomí toho, že mu na nich záleží. Petra, že v pohádce, to se mi líbí. Ve kterém kraji žije nejvíce obyvatel a ve kterém nejméně? Tak já si tipuju, že nejvíc bude buď Praha nebo Středočeský kraj a nejmíň ty kráso. Karlovarský. Já bych řekl, že nejvíc Praha a nejmíň Vysočina. No, nejvíce obyvatel žije buď v Moravskoslezském nebo ve Středočeském. A nejméně bude podle mě v Karlovarském. Teda, tak teď nevím, jestli nejvíce Praha, anebo jestli to Středočesk. Ve spojení zhlédnout reportáž se píše S nebo Z? Z. Píše se tam Z, protože kdyby tam bylo S, tak je to zhora dolů. Kdybych si stoupnul, tak vlastně zhlížím teďka, ne, na to video. Teďka zhlédnu. Občas mi není úplně jako příjemné jako mluvit veřejně o těch svých názorech, protože si myslím, že to není ta role toho novináře. Sice každý máme nějaké svoje názory a hodnoty a myslím si, že není možné, aby se v těch článcích a v těch reportážích neprojevovaly, ale zároveň jako asi by to nemělo být tak explicitně řečené. Já si myslím, že nejde nemít názor na něco. No jestli, já proto tvrdím, že úplně neexistuje objektivita, protože vždycky do toho vstupuješ s nějakým názorem nebo s nějakým pozadím, takže jako... To byl skoro kvíz. Radši jsem to chtěla mít stručně a taky jsem nechtěla, abyste měli moc záběru na střih, aby vám to zabralo moc času. Po 5 kolech máme už jen 2 finalisty, Martina a Petru. Jejich úkolem bylo připravit 3minutové video na téma stav české mediální krajiny. Měli se zaměřit i na to, co podle nich nejvíce ohrožuje svobodu médií v České republice. Ahoj, já jsem Martin a tohle je můj průvodce českými médií. Teda spíš průvodce problémy českých médií. Pojďme na to. Číslo 1. Peníze. V roce 2008 ve světě začala velká finanční krize, takže lidi už nemohli kupovat tolik noviny a firmy zase nemohly do novin dávat tolik reklamy. Redakce tak teď nemají tolik peněz na to, aby třeba posílali do zahraničí svoje redaktory, kteří by nám ukázali, jak to ve světě vypadá, a nemůžou si moc platit ani takzvanou investigativu, při které novináři a novinářky pracují na nějakém skrytém problému třeba několik týdnů nebo měsíců. Ale nevím, vlastně jako chybí mě trošku přesně zase někde, odkud ta informace čerpá, odkud pochází. Číslo 2. Regionální média. Regionální média na tom v Česku nejsou moc dobře. Jednak kvůli penězům a jednak kvůli tomu, že ti, kteří je dělají, pomalu stárnou a odcházejí do důchodu. Za posledních 10 let v Česku takových novin ubyla polovina. Regionální novináři a novinářky přitom dohlížejí na místní politiky a lidi, kteří takové noviny čtou, mají lepší vztah ke svému okolí, takže místní noviny určitě nejsou zbytečné. Super, já si myslím, že regionální žurnalistika je mega důležitá a nevěděl jsem, že půlka novin zmizla. Jo. Číslo 3. Noví vlastníci. Od roku 2008 se velká česká média pomalu přesouvají do vlastnictví různých českých miliardářů. Třeba Andreji Babišovi patří web iDnes nebo noviny Mladá fronta Dnes, Danielu Křetínskému patří Blesk nebo portál Info a Zdeňku Bakalovi třeba zase Aktuálně nebo Hospodářské noviny. Pokud chci říct, že majitel ovlivňuje to, co je v těch novinách, tak prostě to musíš dokázat. Hmm. Velká média se bez bohatých majitelů asi neobejdou, ale třeba americké New York Times nebo britský Guardian mají různé správní rady, které zajišťují nezávislost těchto médií. U českých to tak není a tak někdy nemůžeme vědět, jestli třeba majitel svoje novináře a novinářky nějak neovlivňuje. Číslo 4. Tlak na mediální rady. V Česku neexistují jenom soukromá média, máme i média veřejnoprávní. To je Česká televize, Český rozhlas a Česká tisková kancelář. O tom, kdo vede soukromá média, rozhodují jejich majitelé, logicky. O tom, kdo má vést veřejnoprávní média, rozhodují tzv. Mediální rady. Ty jsou voleny poslanci a poslankyněmi a ty zazvolíme my všichni. Při volbě by se mělo dbát na nezávislost veřejnoprávních médií. Ve skutečnosti to ale často bývá tak, že politici tam volí lidi, kteří mají zajistit, že tahle média by měla vysílat nebo psát to, co se hodí těm politikům. Číslo 5. Co z toho? Mít silná a nezávislá média je pro nás dobré. Jednak si politici a političky nemůžou dělat, co chtějí, protože je někdo kontroluje, a jednak se díky médiím můžeme my všichni v našich životech lépe rozhodovat. Když budeme vědět, co českým novinářům a novinářkám dělá práci těžší, tak můžeme lépe rozumět jejich článkům a reportážím.
Neexistuje asi jeden jediný recept, jak vyléčit česká média, ale určitě nic neskazíte tím, když budete číst a podporovat ta, kde mají novináři a novinářky prostor dělat kvalitní práci. A to můžou být třeba ta, která ve svém ratingu médií dobře hodnotí Nadační fond pro nezávislou žurnalistiku. Co jsou to média? Inu, za médium můžeme považovat televizi, telefon, ale i třeba elektřinu. Všechny tyhle věci totiž dokáží přenést informaci z bodu A do bodu B. Pojďme se blíže podívat na masová média, neboli masmédia či hromadné sdělovací prostředky. Masová se jim říká proto, že oslovují masy lidí, ne proto, že by snad zajišťovali produkci stejků a hamburgerů. V tradičním pojetí jsou to zejména noviny, televize, rozhlas a internet. Mají také různá zaměření. Některá jsou zpravodajská, některá zase publicistická, ale máme média i bulvární. Můžeme je dělit na veřejnoprávní a soukromá. Ta veřejnoprávní máme v České republice tři. Českou televizi, Český rozhlas a Českou tiskovou kancelář. Jsou zřizováni státem, mají právně definovaný rozsah a povinnosti a jsou financováni z koncesionářských poplatků, tedy penězi přímo od lidí a občanů České republiky. Veřejnoprávní média jsou také typická pro demokratické státy. Přitom paradoxně ve všech státech, který mají v názvu slovo demokratické, nejsou veřejnoprávní média. Korejský lidově demokratická republika, Demokratická republika Kongo. Já nevím, jak to mají v Kongu s veřejnoprávníma médiama, ale myslím si, že to bude spíše státní televize, což je velký rozdíl. Soukromých neboli komerčních médií máme v Česku celou řadu. Jedná se například o Televizi Nova, Deník Lidové noviny nebo Rádio Evropa 2. Tato média jsou financována převážně z reklam. Jedním z hlavních rozdílů a i problémů současných médií je nezávislost. To je třeba, já si myslím, že všichni mají pocit, že Andrej Babiš ovlivňuje tady prostě náš stát skrz jako Mladou frontu a iDnes. Přitom tam spadá pod něj maxi křížovky, sudoku mini, napínavé křížovky. Soukromá a komerční média vlastní ve většině případů podnikatelé. Nejznámějšími jmény vlastníků médií v České republice jsou například Andrej Babiš, Zdeněk Bakala, Daniel Křetinský nebo třeba Jaromír Soukup. Ti se poté mohou pokoušet média ovlivňovat, nepředávat veškeré informace nestranně a mohou si tak posilovat svou moc. Veřejnoprávní média svého vlastníka nemají. Mají pouze generálního ředitele, který je volen radou dané služby a ta poté ředitele i celý chod média kontroluje. Asi by bylo dobré tady jenom zdůraznit, že generální ředitel České televize nenosí zlatou korunu ani Českého rozhlasu. Jedním z fenoménů jsou takzvané fake news. Jedná se o dezinformace či hoaxy, které mají za cíl primárně ovlivnit a zmanipulovat příjemce. Začaly se šířit hlavně v souvislosti s expanzí internetu a člověk se tak mohl dočíst, že ministerstvo školství začalo na základních školách s propagací islámu, že 5G síť způsobuje koronavirus nebo že ve světě začíná být nedostatek slaniny. Média jsou dobrý sluha, ale zlý pán. Umí být velmi užitečná a v současnosti jsou téměř nezbytná. Nicméně člověk musí být obezřetný a kriticky přemýšlet. Prohledá se novinář Petra Němcová. A teď už je to jenom na vás. Dejte hlas svému favoritovi nebo favoritce na webu hledám.se. Vy rozhodnete, kdo si ve všech kolech soutěže vedl lépe a kdo zvítězí. V příštím díle uvidíme, koho jste vybrali a kdo se stal letošním vítězem nebo vítězkou soutěže Hledá se novinář.